Já vítám u dnešního rozhovoru s paní Anou Tkáčovou, která se zabývá Španělskem. Paní Tkáčová, co máte ráda na Španělsku? Všechno. I ta negativa. Ale hlavně lidi. A když to řeknu úplně jednoduše, tak se tam jezdím nabíjet baterky, protože my jsme takový, spíše všechno vidíme černě, pesimističtí. Když to ti Španělé mají stejné starosti jako my, možná ještě v některých ohledech větší starosti než my, ale dokáží se radovat ze života, i když jezdí ale potom v Španělsku, tak všude vedle té radosti vidíte jakési memento mori. Takže prostě je to taková různorodá, krásná země, jak do krajiny, tak do kultury, do lidí. Prostě mě vzala. Kolikrát jste navštívila Španělsko? To se ani nedá spočítat. Já jsem tam poprvé byla. Takovým vstupem do Španělska pro mě byla čapková cesta do Španěl. To asi pro každého, kdo žil za železnou oponou, což vy už se samozřejmě nepamatujete. Ale hned, jak se otevřely hranice, tak jsem zatoužila do Španělska se podívat. A také jsem se tam dostala v tom roce 90 prvně. Jako chudý příbuzný Evropan, ale potom už se to zlepšovalo, takže jsem jezdila do Španělska opakovaně na dlouhodobé pobyty, prodloužené víkendy, jezdila jsem na vlastní pěst, nikoli s cestovními kancelářemi a mám tam spoustu přátel, takže opakovaně, ale nespočítala bych to a do dneška tam jezdím. Jací jsou lidé ve Španělsku a lišíš se od Čechů? Já si myslím, že s nimi máme hodně, hodně společného, ale tato otázka bývá velmi často obvyklá. Jací jsou lidé ve Španělsku? Různorodí. Úplně jiní jsou Andalusané, úplně jiní jsou Baskové, trošku jiní jsou Katalánci. Vidíte to i na jazyce, mluví i jinak, mají jiný temperament. Ti Jižané, nemyslím to pohoršlivě, protože zažil horko na jihu Španělska, tak ví, že tam se nedají podávat takové pracovní výkony jako v létě, když tam máte 40, někdy i více stupňů. Takže jsou takový ležérní, když to Baskové nebo Katalánci jsou zase spolehliví, protože mají blíž mentalitou k nám, do Evropanům, kteří žijeme za Pyrenejemi, tedy v té Evropě za Pyrenejemi. Máme s nimi hodně společného, celé jedno století v Česku, v českých dějinách bylo španělské století, ty vlivy jsou patrné na architektuře, v zámeckých knihovnách a podobně. Houbaři jsou, chodí rádi na houby, jako my, to jsem říkala, jsou náruživí cyklisté, zejména Baskové. Provozují turistiku, jako my máme s nimi hodně společného, ale řekla bych, že oni jsou větší optimisté, přestože možná měli ty dějiny mnohem složitější než my. Máte nějaké doporučení, co navštívit ve Španělsku? Celou zemi, abyste poznali právě, jak je různorodá, protože my máme tady obecný pohled na Španělsko, takový, že je spojujeme s Andaluzií. Ale Andaluzie je taková specifická část Španělska, úplně jiné je Baskicko, Asturie, Kantábrie, to je zelené Španělsko. Meseta je úplně jiná, i ti lidé jsou tam jiní, na ostrovech, na Baleárech nebo na Kanárských ostrovech, ti lidé jsou také úplně jiní. Takže podle toho, co kdo hledá, architektura jedinečná, kterou nenajdete nikde na světě než ve Španělsku, což je styl Mudéjar, zapsaný na seznamu památek UNESCO. To je jedinečná záležitost. Kdybych já si měla vybrat, tak bych se ještě někdy chtěla vrátit do Extremadury. To je autonomní oblast při portugalských hranicích a tam ta je ještě taková neobjevená, takže taková bych řekla nejautentičtější. Máte nějakou, když si vzpomenete na nějakou hezkou nebo vtipnou právě vzpomínku, kdy jste navštívila?
Hezkou vzpomínku právě mám na setkání s lidmi. Těch mám spoustu, protože při tom individuálním cestování se vám leco stane. Zabloudíte v horách, zabloudíte, stane se vám to, rozbije se vám auto, zůstanete v příkopu, to se nám všechno stalo. Ale mám takovou zkušenost, že Španělé jsou lidé, kteří vás nenechají ve štychu. Vždycky se našel někdo, kdo nám pomohl i za cenu vlastního třeba nepohodlí nebo ztráty času. A takže to setkání s lidmi mi dalo nejvíc. Dobrá, děkuji vám za rozhovor. Není zač, děkuji za pozvání.